Videoherní svět starého divokého západu je plný záhadných a výstředních postav, na které je téměř nemožné zapomenout. I tak největší dojem často zanechávají postavy, na které narazíme při průzkumu. Od Nigela a jeho obsedantního pátraní po Gavinovi, až po sourozence Eberdeenovi, kteří provozují neobvyklou prasečí farmu. Je zde vidět, že každá odbočka z vyšlapané cesty vede k potenciálnímu dobrodružství s několika potrhlými osobnostmi. A právě jednu z nejzáhadnějších postav, na které hráči v sérii Red Dead Redemption narazí, je pravděpodobně Strangeman. Tento podivný muž, jak je to přeloženo v českém jazyce, má vždy tendenci objevovat se v těch nejpodivnějších chvílích a zdá se, že v sobě skrývá hluboké znalosti. You're famous, John. You're the man who shot a bunch of banditos as soon as he turned up in this country. You're a man who decided right and wrong between a man and death, between a man and his wife. Jeho přítomnost je vždy zlověstná, ačkoliv se nikdy neprezentuje jako nepřítel. Podivné způsoby muže přiměly mnoho hráčů přemýšlet, kdo to vlastně je a jaký je jeho účel. Miluješ svět Red Dead Redemption? Tak to ti doporučuji se připojit na náš Discord server, kde se snažíme mít co největší Red Dead komunitu. Budeš ho mít v popisku videa. John Marston se se Strangemanem poprvé setkává v prvním dílu. Podivín je vytáhlý jedinec s řídkým knírem, čepící a šviháckým oblekem. Při pokusu zjistit o něm něco více, se John ocitá v rozčílení z jeho záhadných odpovědí na všechny jeho otázky. Z nějakého neznámého důvodu ví o Johnově minulosti, jeho prohřešcích a výstřelcích vandrlinského gengu. Když se ho hlavní protagonista zeptá, odkud všechno tohle ví, podivín odmítne plně vysvětlit, kdo je a odkud toho o Johnovi tolik ví. Dokonce i prozrazení jeho jména se zdá být pro něho až příliš. What's your name? You know, it's the darndest thing. I can't remember. Tell me your damn name and where you know me from. Well, I know you're from Mexico, I know you're from back out west. Hell, I know you from all over. V každé misi, v níž účinkuje Strangeman, je John postaven před důležité rozhodnutí a hádanku. Například má za úkol navštívit starou jeptišku, která převáží peníze. John má na výběr, zda jí má pomoci nebo jí okrást. A few dollars to completely restore someone's faith? I never knew life is so simple. There you are, sister. A podivín nikdy nevysvětlí, odkud o těchto situacích ví, nebo proč chce, aby zasáhl právě John. A jakoby Strangeman nebyl už dost záhadný, zdá se, že má i dokonce nadpřirozené schopnosti. Kromě zjevné vševědoucnosti je také imunní vůči kulkám. Ve chvíli frustrace vystřelí John několik kulek na podivného muže, aby ale následně zjistil, že mu nic neudělali. To může být důkazem, že podivín je doopravdy nesmrtelný. Yes, many have. Jak víme, tak Red Dead Redemption 2 je prequelem k prvnímu dílu, takže se tu setkáváme se Strangemanem o pár let dříve než John. A ačkoliv jeho role v druhém dílu není tak významná, i tak tam hraje podivín zajímavou roli. Narazit na něho není ovšem tak jednoduché jako v prvním dílu. Při hraní z Artura můžeme narazit na malou chatrč v oblasti Lemoy. Opuštěné obydlí se nachází u řeky Kamasa v bažinné oblasti. Ačkoliv zvenčí vypadá obydlí opuštěně a dost obyčejně, vnitře chatrče je naprostým opakem. Je výstředně vyzdoben svíčkami a barevnými malbami fauny a flory. Jakkoliv jsou umělecká díla fascinující, největší pozornost vzbuzuje vysoké zrcadlo v rohu chatrče a neúplná malba. Na níž je namalovan zřejmě muž v černém obleku a s cylindrem na hlavě. Na zdi je také záhadný nápis, který by se dal zpočátku považovat za nesmysl. Při blížší analýze se však zdá, že je nápis prorocký. Najdeme zde například nápis ze sněhu do jeskyně. To nejspíše předznamenává Arturův příběh v Red Dead Redemption 2, který začíná v zasněžené vánici a končí v jeskyni. Strašidelné znalosti chatrče tím ale nekončí. Malby se také mění podle úrovně hráčské cti. Vysoká čest vyvolá objevení jelenu a orlu, zatímco nízká čest vyvolá objevení vlků a supa. Z celkového pohledu je Arturova návštěva v chatrči poměrně nezáživná. V epilogu se však podivnosti ještě zvýší, když chatrč navštíví John Marston. Zpočátku to tam vypadá dost podobně, ale při dalších návštěvách se však věci začnou postupně měnit. Přestože bouda již mnoho let opuštěná, obraz se začíná pomalu dotvářet a nakonec zobrazuje Strangemana. Jakmile je obraz dokončen, John si všimne, že se v zrcadle objevil podivný muž. Když se však John otočí, podivný muž není nikde vidět. A když si následně John píše o chatrči do deníku, který vlastnil Arthur, poznamená, že má z tohoto místa pocit, jako by ho někdo sledoval. Popisuje tento pocit jako fascinující, strašlivý a svůdný. A to vše najednou. Na zdi také najdeme text I know you. Ten je spíše odkaz na misi v prvním díle, kde se právě poprvé John setkává se Strangemanem.
Fanouškovské teorie a spekulace o tom, kdo nebo co je ve skutečnosti podivný muž ve hře Red Dead Redemption, se množí, přičemž převažují názory, že jde o zjevení smrti nebo ďábla. Toto téma je posíleno v druhém díle, kde se v opuštěné chatrči objevuje báseň. Konkrétní báseň je o Jimmy Brooksovi, muži, na kterého Arthur narazí ve Valentine a začne ho pronásledovat, protože Jimmy ví, kdo je Arthur ve skutečnosti zač a co spáchal. Následně na to se Arthur musí rozhodnout, zda ho zabije nebo ušetří. V závislosti na tom, jakou volbu hráč učiní, se báseň mění. Z vystupování je zřejmé, že Strangeman má zřejmě nějakou spojitost s Johnem Marstonem, i když není úplně jasné, jak velkou. Nebyl by absurdní předpokládat, že podivný muž je zosobněním smrti. Kamkoliv se totiž vydá, zdá se, že ho smrt pronásleduje. To by právě možná vysvětlovalo, proč v chatrči najdeme spoustu lebek. Kromě toho může John v Armadillu osadě zasažené strašlivou nákazou najít obraz, který se podivnému muži až podezřele podobá. Who's that? I don't know. It's just a little portrait somebody gave me once. I always quite liked it. Why? No reason. Just seem familiar. Je také pravděpodobné, že podivný muž je bůh, satan nebo nějaká jiná morální bytost, která soudí a zkouší Johnovu morálku. To by vysvětlovalo, proč toho o Johnovi tolik ví a proč ho posílá na mise, kterého staví před morální rozhodnutí. Ale některé fanouškovské teorie se odvíjí od mnohem složitějších témat, ale stále se opírají o důkazy z her. Někteří si totiž všimli, že podivný muž je velmi podobný Josemu Trelawneymu z Red Dead Redemption 2. Oba nosí čepici a mají kníry. Navíc oba slouží jako postavy typu podvodníků, kteří se pohybují na hranici mezi dobrem a zlem. Společnost Rockstar sice identitu Strangemana nikdy nepotvrdila, to však hráčům nebránilo v tom, aby o něm léta spekulovali. Díky jeho vyhýbavým odpovědím na každou otázku se zdá, že podivný muž nechce být znám. Nicméně pro ty, kteří mají bystré oči, lze v zákoutí po celém světě Red Dead Redemption nalézt střípky důkazů o jeho přítomnosti.